Čau lidi, tady je Aloe.cz. Už předem vám chci říct, že do toho mě jakože by inspiroval Hogi, hlavně Hogi, potom moje strany Kola, která o tom hodně často mluvila, jestli si založím kanál, jestli budu mít někdy kanál, a jestli se stanu slavným, a jestli takový. Takže včera jsem si založil kanál Aloe.cz, napadlo mě to, protože mám moc rád aloe vera, doufám, že vy taky. Víte, co to je? To je takové to malinké odobí, že úplně vynikající. No, chci vám říct, že toto video je první, tak doufám, že se vám bude líbit, doufám, že se mi nebudete smát za to. Byl bych moc rád, kdybyste dali like na moje video a i třeba na můj Facebook. Lidi, hlavně si mě nepřidávajte do přátel na Facebooku. Ne. Na Snapchatu v pohodě. Na ničem jiným asi ne. Nevím, jestli budete chtít. To já vám nenutím. Já o tom Hogi jsem vám řekl, nebudu se kopírovat podle Hogiho. Byl bych rád, kdybych se kopíroval podle něho, dělal ty jeho odličničky a dělal různé ty jeho kravinky. Ne, možná uvidíte nějaký ten challenge, který on udělal, a uvidíte i challenge s mojí sestrou. Potom uvidíte hlavně challenge s mýma kamarádama. Nevím, jestli mám říct teď, asi jo. Vladě Procházka, příští týden myslím i Vítek by měl přijít, Radka Šubertová, dole můžete najít, napíšu tam, dole to můžete najít, můžete si taky najít samozřejmě Facebook a všechno. Určitě toto, jako jak má Hogi, bude Aloe.cz na Facebooku. Nejsem si jistý, že bych to tam nedal. Určitě to tam dám. To jsem vám říkal, to s tou Radkou. Erik Kresl. Erika můžete mu taky lajknout video, to je na vás. Popravdě, sorry Eriku, jestli se díváš, mně se to jeho video, nevím jak tobě, je to kravina. Můj brácha hraje World of Tanks. Je na tom nějaká logika? Není. Ani nezapl bitvu. To je nelogické prostě. No a to je jedno, to nebudem teďka nějak rozebírat. Ale můžete mu na to dát like, možná se vám to bude líbit. Ještě, co bych vám chtěl říct, bude, že bydlím na Moravě, jsem jako kdyby v Balách, narodil jsem se v Valašském meziříčí Chřánku, tak si dávej bacha. Pardon. Nevím, co bych vám chtěl ještě říct. Do toho videa nepřijde asi nikdo, to je první můj vlog, ve kterém nikoho nechci, možná kdyby se ukázala sestra, ale sestra tam dělá jakýsi pindy kraviny, takže nebudeme do toho nějak moc rušit. Budu tady jenom já. V druhém videu by se mohla ukázat Radka Šubertová. To je moje hodně dobrá kamarádka, známe se už od školky, takže jako mě na tom. Z tohoto videa bych chtěla moc pozdravit mou hodně dobrou kamarádku, moje nejlepší kamarádku, Anetku Bradley. Anetku, ta nemá Facebook, takže vy tam moc nehledejte. Anetku, pak bych chtěl pozdravit ještě Davida Koutného. David Koutný je můj bratranec, kdyby už jako jste nevěděli. Taky nemá Facebook, tak to nebudeme taky nějak rozebírat, to je jedno. Taky možná bude ve videích, budu s Davidem hrát Let's Play, budu s ním hrát, pokud to dovolíte, World of Tanks, ale můžu s ním hrát i Warzone a různý takové hry, nějaké takové kravinky. Potom si třeba zahrajeme něco na Xboxu a něco takového. Potom další věc, co bych vám chtěl říct, možná ve třetí
myslím, nebo už ani ve druhém videu by byla moje škola, třída 1. máje, tady v Nencích. Bude to tam všechno ve škole, bude tam jídelná, já vás tam všude provedu, jako kdyby lidi. Hlavně mi nepište blbý zprávy na Facebooku. Ne, jen to ne. Nebudu se tam pořád jakože poodepisovat, OK, je mi 10 let, OK, nejdu vážně s sebou ven, fakt se mi lidi nechce. Vyloučení. Druhý, co by asi kamarádi nechtěli, by bylo, nepište jim taky moc na Facebooku, nepřidávejte si na jako přátelé, bude to vypadat trochu divně jako. Nevím proč. Ještě co bych vám chtěl říct, budem určitě s Ládou a s Erikem, to budu asi nejvíc, budem točit prank cally, jestli znáte, nevím, jestli znáte, teda, prostě musíte zjistit, fakt dobrá věc. Potom jakože už moc dál nevím. Nevím, co byste dál chtěli vědět, kdyby něco, tak napište do komentářů. Jak říkám, chci v tom videu pozdravit Anetku Bradley, Davida Koutného a i toho Vítka, toho uvidíte příští týden ve středu, myslím, což je přímo za týden. Takže já se asi s váma budu muset rozloučit. Nejste touhým, mějte se rádi, buďte kamarádi a ahoj!